Srdečně vás opět vítáme ve Skautském institutu, tentokrát na debatě, která se jmenuje Ostře sledované sucho. Je tady někdo úplně poprvé? Skvěle, gratulujeme, choďte dál. Na začátek je potřeba říct, že tahle akce probíhá v rámci environmentálně zaměřeného cyklu večerů programu Patronáty, to bylo mimochodem i to video, které jste viděli, což je projekt, který probíhá za finanční podpory magistrátu hlavního města Prahy. V tom projektu se různé oddíly pod vedením průvodců odborníků zapojují do opatření na ochranu diverzity i zadržování vody v krajině. Když je tady expert na projekt NEMO, kdybyste se chtěli třeba ještě na něco zeptat k patronátům, tak určitě je možnost. Teď je zhruba 7 hodin 5 minut, venku je 18 stupňů, biozátěž je na jedničce, tlak je 1013 hektopaskalů, vlhkost vzduchu je 63%. Já se pak dozvím určitě, co všechno jsem řekl špatně před chvílí. My dneska budeme totiž debatovat se třemi odborníky Českého hydrometeorologického ústavu a právě jednou z nich bude meteoroložka Michaela Valachová, která nám toho hodně řekne právě o počasí, předpovědi počasí a o tom svém počítači Aladin, který stojí 58 milionů. Další bude klimatoložka Ilona Zuzková, tady po mé levici, která se zaměří právě na klima, předpovědi, dlouhodobý, krátkodobý a tak dále. A pak je tady s náma hydrolog Martin Zrzavecký, ten mimo jiné dělá vrty do půdy. A vyzná se v půdě, ve vodě, v přírodě a tak. Takže pak se nám za chvíli představí. Na začátek bych chtěl říct něco zajímavého i k Českému hydrometeorologickému ústavu, protože si myslím, že to je instituce, na kterou můžeme být hrdí. Její historie sahá už do roku 1919 a mimo jiné dneska má více než 700 zaměstnanců v 6 krajích, který se právě zaměřují na meteorologii, hydrologii, kvalitu ovzduší či klimatologii a spousta jako vlastně věcí, které si my obyčejní lidé často neuvědomujeme, je dost do značné míry závislá na tom, jaké data, informace a jaké výklady těch dat putují k nám, k biznisům, k státním institucím právě z Českého hydrometeorologického ústavu. O tom ale potom přiblíží víc samozřejmě naši hosté přímo z ústavu. Než se do toho pustíme, tak já mám jenom v rychlosti pár takových důležitých informací. Samozřejmě, že pro Skautský institut to teď taky není lehké období. Všichni máme ponorku a ne, dělám si srandu. Jde o to spíš, že budeme rádi, když si tady dáte co nejvíc kafe, toastu, případně piva. A pomůžete nám to těžké období překonat tímhle způsobem. Abyste tady nechodili jenom tak na ty toasty, tak pro vás máme co nejzajímavější program. Už třeba 10.6. máme debatu o konspiračních teoriích, 18.6. tady bude řádit divadlo 105 a 22.6. můžete přijít debatovat o úloze médií v demokracii. Samozřejmě budeme rádi, když budete co nejvíc zadržovat ty hygienické opatření, které pořád jsou v platnosti a je to prostě proto, že to děláme všichni pro sebe navzájem. No a poslední věc, my jsme během té korony začali fungovat i jako mediální impérium, takže jsme začali dělat spoustu různých článků, mimo jiné Stezku odvahy, kde se právě objevila i Míša, kde se ptáme různých lidí, různých profesí na to, jak zvládají tu koronavirovou krizi, ale třeba bych vás chtěl upozornit na pořad, který se jmenuje Nebát se, my to vydáváme jako video, podcast i jako text a tam si zveme různé hosty, se kterými se bavíme o tom, jak bojovat proti strachu a kde můžeme hledat odvahu. A ty příběhy jsou fakt různé a máme tam hodně zajímavé osobnosti. Zítra nám vyjde rozhovor s Norou Friedrichovou o tom právě, jaký význam mají třeba veřejnoprávní média pro českou společnost a jestli se máme čeho bát nebo ne v tomhle smyslu. Ale třeba i dneska zrovna se tady natáčel rozhovor o sázení stromů s pánem, jehož jméno jsem zapomněl, ale vysadil miliony stromů, tak jsou takové inspirující příběhy třeba o tom, proč se nebát být tou změnou ve společnosti, kterou chcete vidět. Tak, to je
všechno k těm praktickým věcem. Teď už můžeme jít přímo k debatě, tak já bych rovnou poprosil hosty, který si pustí asi 10-minutovou prezentaci, představí se, představí svoji práci a dají nám takový základ do té debaty. Vy si už mezi tím můžete připravovat svoje kruto přísné dotazy a snažit se, já jsem jim slíbil, že se budete snažit co nejvíc zaskočit, takže připravte si co nejsložitější otázky. A hned potom, co dokončí tu prezentaci, tak budete mít šanci vy hned se začít ptát na to, co vás zajímá. Asi nebude vadit, jak to přesunu, aby aspoň trošku jsem viděl na to, co tam mám. Dobrý večer, mé jméno je Martin Zrzavecký. Pracuji jako hydrolog v Českém hydrometeorologickém ústavu už nějakých pár let. To bude dneska. Teďka bych se vám chtěl ve velmi rychlém procesu jenom představit činnost oddělení podzemních vod, nebo co vůbec o podzemních vodách, jak s nima pracujeme v ČHMu. Pak kolegyně navážou a spíš pak většinu nechám na tu diskuzi nebo na vaše otázky, než aby se vám tu hodinu povídal o všem možným. To již něco málo k síti. Naší hlavní činností v Českém hydrometeorologickém ústavu je provozování státní monitorovací sítě podzemních vod po celé České republice. Jak můžete vidět, celkem máme něco málo přes 1800 objektů v České republice, ať už to jsou mělké vrty, hluboké vrty, tohle je typ vrtů, o kterém dál ještě budu mluvit, který jsou novější teďka z posledních let. A samozřejmě sledujeme vydatnost u pramenů. Samozřejmě ty výsledky z toho monitoringu pak slouží k vyhodnocování stavu podzemních vod v České republice. A tím se dostávám pak k tomu hlavnímu, kvůli čemu tady dneska jsme, a to je sucho. I když to v posledních dnech tolik nevypadá, ale sucho v podzemních vodách je neustále. Jenom pro přehled, abyste viděli, jak je rozdělení těch objektů u nás v republice. Je to asi špatně čitelný, ty červený jsou mělký vrty, co jsou vrty, který měří tu svrchní zvodeň, což je ten prostor, ten kolektor vodní přímo pod terénem. Pro lidi jsou ty data z těch mělkých vrtů zajímavý z toho důvodu, že většina lidí, kteří používají studny pro zásobování pitnou vodou, tak se tam odráží ten stav, co je na našich mělkých vrtech, tak většinou oni to mají i ve studnách. Prameny modrou barvou, vrty hluboký jsou černou barvou, hluboký vrty, i když se dá říct, že to je možné je dělit podle hloubky, kdy takový nepsaný pravidlo je, že mělký vrty jsou do 30 metrů, hluboký vrty jsou na 30 metrů, ale pro nás je to hlavně rozdělený podle toho, jakou tu vrstvu v tom podloží ten kolektor sledujou. Když hluboký vrty jsou vždycky až druhá, ta vrstva, ta spodní, pod tím kvartérem, pod tou vrstvou, která je hned pod terénem. Jsou to vrty, které můžou dosahovat hloubek až stovek metrů, nejhlubší vrt máme kousek od Ústí nad Labem, něco málo přes 800 metrů hloubka vrtu. Strašně málo k historii naší monitorovací sítě. Síť v ČHMu, ta hlavní, začala se vytvářet v 60. letech, kdy byla vytvořena síť mělkých vrtů, a s tím i síť pramenů. Prameny, ta síť se vytvářela, z mýho pohledu to musela být strašně krásná práce, i když strašně náročná, protože to opravdu fungovalo na terénním průzkumu, kdy stovky, ne-li tisíce dobrovolníků po celé republice, v té době ještě po Československu, každý dostal svůj rajon, mapičku a vyrazil do terénu a jakýkoliv vodní zdroj, který nalezl, jakýkoliv pramínek, zaevidoval nějaký údaj a tím vznikl ohromný seznam těch pramenů po celé České republice. Z něj byla vybraná část, která by byla zajímavá. Ty se 2 roky pozorovali a z těch pak vznikla ta monitorovací síť, která vlastně my ty
ty hlavní data máme někdy od konce 60. let. Co je trošku ještě větší historie, vlastně předchůdce, jsou takzvané hydropedologické vrty. To jsou vrty mělký, vznikaly při začátcích přemýšlení o projektu kanálu Odra-Dunaj. Jsou to vrty, které jsou kolmo na říční tok na obě dvě strany a měly vlastně posuzovat tu interakci mezi povrchovým tokem a tou podzemní vodou, jak se to mění. My ty vrty využíváme doteďka, projekt na dlouhou dobu utichl, určitě víte, že v posledních letech se o něm zase mluví a ten nápad se vrací zpátky. Vrty přetrvaly celou dobu. Hluboký vrty, tu nejvíc z nich bylo do monitorovací sítě dodáno až v 90. letech, 80. 90. leta. Což jsou hluboký vrty, jsem říkal. Ty jsou důležitý, ono to bylo na té předchozí mapce, jsou to vrty v těch oblastech, které jsou pro Českou republiku strašně důležitý, co se týká zásob podzemní vody. Ať už to je na severu Čech severočeská křída, východočeská křída, jihočeské pánve, všechno to jsou v oblasti na podzemní vodu velmi bohaté a ty zásoby tam jsou opravdu obrovský. A dá se říct, že to je to největší bohatství, co se týká podzemní vody, co tu vůbec máme. Poslední rekonstrukce proběhla v letech 2006 až 2008 v rámci projektu ISPA, kdy bylo buď to vyvrtáno nových, buď to 403 vrtů, 75 vrtů zrekonstruováno, že tím se nám podařilo po dlouhých letech zase tu síť nějak doplnit, obnovit. Bohužel v téhle době už zase u mnoha objektů máme problém s jejich technickým stavem, takže nás v nejbližších letech čeká opět nějaký projekt na obnovu té monitorovací sítě. Teď se dostávám k tomu nejdůležitějšímu, kvůli čemu tady jsme. Jenom pro ten první přehled, mapka z minulého týdne, kdy byla vydávaná zpráva, tyhle zprávy, nebo zpráva o stavu, o hydrologickém stavu, já budu říkat o stavu podzemních vod, vydáváme každý týden. Tohle je hodnocení vlastně posledního květnového týdne. Konečně po těch deštích už došlo k mírnému zlepšení u těch mělkých vrtů. Do té doby opravdu ta mapa byla celá červená. A ten problém, který se suchem na podzemních vodách byl a je i do současnosti, se táhne už vlastně od roku 2015, kdy to začalo, pokračuje to až do teďka. Podrobnější asi pak nechám na diskuzi nebo na případné dotazy. Ještě k tomu jeden obrázek, který je krásně vidět, že třeba i byly roky, které byly vodnější na povrchových vodách, se to sucho neprojevilo na podzemních vodách. Opravdu ten problém je od roku 2015. Tady ty žlutý největší píky je rok 2015, je to hodnocení týdnů, to, co jste viděli tu mapku, tak zhodnocená celá Česká republika. Tady někde se na 50% je průměr. Tady vidíte, že rok 2015 ještě naprosto bez problémů. Od té doby pak jsem vybral roky 2018, který byl na mnoha objektech vůbec nejsuší za celou dobu pozorování. Rok 2019, loňský, a i tu jsou vidět ty červený, je rok letošní. Vidíte opravdu, že od toho roku 2015, někdy od března, dubna, května, jsme se nedostali k průměru, co se týká podzemních vod mělkých vrtů, ani náhodou. A někde ta situace byla opravdu hrozivá. To si myslím, že ode mě je všechno a předám slovo dál. Tak, dobrý večer, já jsem Ilona Zusková, jsem z oddělení meteorologie, klimatologie pobočky Praha. A já jsem si připravila, ač teda mým zaměřením není klimatická změna vyloženě a její důsledky, hlavně teda odbor klimatologie se zaměřuje právě na ten
provoz. Tak jako Martin sleduje podzemní vody, tak my máme síť staniční, ať už teda meteorologických, profesionálních, klimatických a srážkoměrných stanic, které teda spravujeme. Data chodí do databáze Klidata, máme různé nástroje, všechna data musí být kontrolována a opravována a na základě teda těchto dat, které se uchovávají, potom vypracováváme posudky, znalecké studie, jako například policie se ptá, byla nehoda, co to zapříčinilo, jaké byly počasí, jaké byly podmínky pro pojišťovny, padaly kroupy, foukal velký vítr, který způsobil škody, nebo pro zatížení stavebních konstrukcí, zatížení větrem nebo sněhem v zimních obdobích a podobně. Staniční síť, celkem je to něco přes 800 stanic ČHMů, 29 teda profesionálních meteorologických, který mají téměř nepřetržitý provoz a na níž teda se měří veškeré teda prvky jako teploty, srážky, vlhkost, tlak vzduchu, sluneční svit, rychlost, směr větru, teplota, přízemní minimum, půdní teploty i vlhkosti, sněhové charakteristiky jako denní nový sníh a celková sněhová pokrývka a pak pozorování jevů, oblačnosti, bouřek, mlh, stavu půdy, stavu počasí a podobně. Mým oborem je dobrovolnická klimatologická síť a její správa teda na území pražské pobočky, což je regionálně přibližně oblast středních Čech a celé povodí Sázavy a Jizery až Krkonoše a Jizerské hory. Tam je přibližně teda 206 stanic a téměř na těchhle z těch stanicích se měří kromě teda, já nevím, tlaku a třeba základny oblačnosti a podobně a dohlednosti všechny ostatní teda klasické klimatologické prvky. Pak máme srážkoměrnou síť, z níž teda část je automatizovaná, část je stále manuální, že se měří opravdu jako v nádobě a ručně se voda přelívá k rannímu termínu 7 hodin do odměrky a data se zapisují a z těch manuálních stanic to musí potom u nás na pobočkách přepisovat do počítače a do databáze. Tady je vidět rozložení naší poměrně pěkně uspořádané sítě. Červené čtverečky jsou profesionální stanice, zelené, dobrovolnické, klimatologické a všechny teda čtverečky modře a modré puntíky je srážkoměrná síť. Takže těch stanic k použití máme opravdu hodně. Tady vidíte vlastně profi stanice, dobrovolnické klimatologické stanice a srážkoměrné stanice, manuální. Dneska teda všechna měření těch klimatologických už máme zautomatizovaná, jdou do těch regionálních centrel, eventuálně teda se manuálně pořizují a jdou pak na server. Pro představu je to asi 28 tisíc hodnot za 10 minut a přes 4 miliony dat za den. Ke změně klimatu jsem použila informace z našeho oddělení klimatické změny, které teda v rámci ČHMU působí a využila jsem taky data od oddělení všeobecné klimatologie pro celé Česko, pro posouzení potom vývoje teplot a dalších charakteristik. Ze začátku bych chtěla teda zmínit, že
sucho je jako následek nebo příčina klimatické změny, a to teda oteplování, zejména právě vlivem změn energetických toků v klimatologickém systému, kde jsou ovlivněny hlavně atmosféra nebo ty vazby mezi atmosférou, oceánem, pevninou, mezi zaledněním, kryosférou a biosférou. A ta klima se vlastně v rámci vývoje planety měnila, to všichni víme, je to v takových cyklech, v posledních dobách, teda jakoby jsou to vývoje leda, doba ledová, meziledová, a ty změny vlastně jsou přirozené a pak antropogenní. Mezi přirozené změny mimo jiné teda patří třeba úklon zemské osy, jejich změny během vývoje planety, rozložení kontinentů a moří a jejich zastoupení poměrové, pak změna sluneční aktivity a v kratším časovém měřítku vulkanická činnost. A mezi ovlivnění lidská patří zejména teda z fosilních paliv emise, zejména teda skleníkových plynů a aerosilů znečistující ovzduší, a které přispívá k tvorbě vyššího množství skleníkových plynů a důsledku toho větší ohřívání planety, než by bylo přirozené. Kdyby skleníkový efekt nefungoval, planeta by byla asi o 33 stupňů studenější. Ten vliv toho klimatického systému, toho globálního oteplování, samozřejmě je sledován. Světová meteorologická organizace shromažďuje ze všech regionálních ostatních center veškeré charakteristiky na celé planetě, zejména teda vývoj teploty, jak na pevninách, povrchu teplot na pevninách i oceánu, srážek, množství skleníkových plynů, zejména teda antropogenní CO2, metan a oxid dusný, vývoj oteplením teda jak oceánu, tak tím roste i výška těch oceánů, která se sleduje, okyselení oceánů, úbytek kyslíků, které má pak vliv na biologické zastoupení v moři, stav ozonu a ozonové díry, rozsah mořského ledu a pevninského a pak dalších jako meziročních variabilit klimatu, jako El Niño, jižní oscilace, indicko-oceánský dipol a další, a dokumentuje veškeré extrémní stavy počasí vlivem hurikánů, tropických bouří, intenzivní srážky, povodně na kontinentech, vlny veder, opačně sucha a... Jo, tak pardon. A veškeré tyto klimatické projevy každoročně shrnuje Světová meteorologická organizace do zprávy a vydává ji jako podklad pro vládní strategie a adaptace.
Velice stručně projedu, kdyby pak měl někdo zájem, tak můžeme se nějak jakoby tomu víc věnovat. Teplota nejteplejší globálně byl rok 2016. Loňský rok se řadí na druhé místo s odchylkou 1,1 od předindustriální éry, čím se myslí rok 1750. A otepluje se přibližně o 0,2 stupně za 10 let s velkou spolehlivostí. Tady je vliv jakoby respektive odchylky oceánů a pevnin, že oceány mají daleko větší setrvačnost, akumulují to teplo a na kontinentech se ty odchylky v posledních letech projevují, ten nárůst té teploty je daleko vyšší. Zase zhrnu velice jenom, že od 80. let je daleko vyšší nárůst teploty. Každá následující dekáda od 80. let byla teplejší než kterákoliv z předchozích. Výběr jenom těch extrémů z loňského roku. Vidíme, že na severní poloukouli, kromě severní USA, byla ta teplota daleko jakoby nejvyšší, nejextrémnější. A u nás poměrně nedaleko ve Francii a v Německu byly překánány extrémní maxima. Francie zaznamenala teplotu 46 stupňů a v Německu 42,6. Pro srovnání u nás bylo maximum pořád, které platí v Dobříkovicích z roku 2012 40,4. Evropa za poslední století zvýšila svou teplotu o 1,2 stupně. Během posledního 30letí o 0,45, což jsou hodnoty téměř o polovinu vyšší než globální. A nejrychlejší změny jsou právě v severní části evropského kontinentu. Ve střední Evropě je ten nárůst taky patrný, ale nejpomaleji se otepluje jižní Evropa. K tepelnému obsahu oceánu už jsem mluvila, vlastně má větší setrvačnost a přispívá k expanzi teda vody, zvýšení hladiny, mění se vlivem ohřívání mořské proudění, oblačnost, postup bouřek, zvyšuje se stratifikace oceánu a spolu s okyseleným deoxygenací může vést k dramatickým změnám v ekosystémech a biologické rozmanitosti. U srážek extrémní nadnormální srážky severní Evropa, severní Kanada, naopak sucho v Austrálii, Indonésii bylo ovlivněno pozitivním indicko-oceánským dipolem, který naopak přinesl větší úhrn srážek tady do toho afrického rohu. Neobvyklé vysoké srážky v USA, severní Kanadě, severním Rusku a takový extrém roku 2019 v souvislosti s tajfunem v Japonsku byl denní úhrn přes 900 mm, což je třeba dvojnásobek pražského průměru. Abyste měli představu ročního teda. Jo, a tady těch 922,5 mm spadlo za jeden den. Vývoj skleníkových plynů je enormní, hlavně od 18. století, kdy teda je patrný enormní nárůst. Asi jenom řeknu, že globální průměrné koncentrace v roce 2018 u oxidu uhličitého představí 147, u metanu přes 250% a
u oxidu dusného 123% před industriální úrovně. V Čechách můžu tady srovnat na naší významné stanici Pražské Klementinum vývoj teplotní nejdelší naší řady. Zde je porovnána s podobně dlouhou historicky měřící stanicí ve Vídni Hohé Varté, kde je zaznamenán teda polynomický polynom jako trend a v Praze Klementinu se od roku 61 zvýšila teplota o 2 stupně a o 2,5 stupně za posledních 100 let. Zejména teda taky zde přispívá vliv tepelného ostrova města. Asi potom spíš bych nechala na dotazy. Zde jsem si připravila nějaké charakteristiky pro průměrnou teplotu Česka, roční úhrny. Vidíte, že ty trendy jsou podobné jako v Evropě. U nás tady v Čechách je vidět, že ten trend je dokonce 0,34 stupně změna nárůst za desetiletí, což tak jakoby odpovídá. Roční srážkové úhrny vykazují daleko větší variabilitu meziroční, takže se střídají. Tady máte pak normál, roky nadnormální, spodnormální. Výrazný trend zde není. A jako ta meziroční proměnlivost je taková, že v jednom roce prostě může být povodeň a v druhém může následovat extrémní sucho. Sezónní a měsíční průměrné teploty v Česku jsou spočítané, že jakoby rostou ve všech obdobích. Nejvíce měsíce leden, prosinec v zimním období a červenec a srpen v létě, nejmenší vlastně rostoucí teplotu zaznamenává podzim. Stejně tak teda jakoby jsou rostoucí tady potom sezónní charakteristiky s tím podzimem jakoby s nejmenší odchylkou. Aby jsem navázala na kolegu z hlediska toho sucha, tak jsem si pro Českou republiku od roku 61 do loňského roku seřadila nejsušší roky, na dalším slajdu jsou nejvlhčí, takže v pořadí nejsušší rok 2003 následuje 2018, pak 15. Loňský rok je jenom tady zde uveden pro porovnání. Zde vidíte, nebudu to číst, srážkové úhrny, normálně takovýto. 2003 extrémní sucho, nedostatek srážek spojený s nadprůměrnými teplotami a nízké pak průtoky. Mám tu i celkový odtok z České republiky přepočítaný na milimetry. Další rok 2018 na druhém místě, srážkově silně podnormální, zase extrémní nadnormální teploty. A byl to vlastně u nás dosud nejteplejším rokem, takže ty efekty potom se násobí, méně srážek a vysoké teploty, takže daleko větší projev toho sucha. 2015 vlastně léto srovnatelné s rokem 2003 a teplota v červenci, srpnu byla silně nadnormální. Povodňové roky, což mě teda překvapilo, já jsem si rok 2010 nějak extra jako z hlediska povodní nepamatovala, asi protože nejsem hydrolog, tak to na mě nezanechalo následky. Ale když se to seřadí, tak prostě byl srážkově nejbohatší globálně. Nejvlhčí za teda zpracovávané období 56 let. Další teda povodňový rok 2002, to už si asi všichni tady pamatujeme,
otokově nadprůměrný, nejvýrazněji v povodí Labe. A na třetím místě je rok 66 jako nejvlhčí. Krátce jenom zpracované počty letních a tropických dnů, tak od normálu se počet letních dní zvýšil o 15, tropických o 7. Zase naopak v zimním období se vlivem oteplování počty dnů mrazových nejvíc klesají, takže počet dnů mrazových se snížil o 19 a počet ledových o 18. U srážek na našem území nedochází k nějakým statisticky významným změnám. Říká se, že se zvýší vlivem teda větších extrémních jakoby a četnějších bouřek nějaké extrémní srážky. To se neprojevilo, nebo není to statisticky významné. A největší teda srážkové úhrny jsou úplně v porovnáním teda s ročním chodem srážek standardní a vyskytují se nejčastěji v letním období. Zmodelování klimatu, odhad nárůstu globální teploty do konce 21. století je tady 1,1, nevím, ale spíš si myslím, že by se to mělo blížit k těm 6,4 v závislosti na scénáře vývoje. Ty scénáře jsou podle toho, jak teda bude narůstat vliv toho skleníkového efektu vlivem narůstajícího teda CO2. A pokud se tyto projekce naplní, bude se jednat o nejvýznamnější, nejrychlejší nárůst teploty za posledních 10 000 let. Hodně se bude vyskytovat vlny veder a u nás ve střední Evropě je to... Vlastně jsme na rozhraní těch jednotlivých proudění toho vlhčího, západního a sušího jako kontinentálního, východního. Takže jakoby to, ten model není jednoduché udělat a není tak jakoby statisticky průkazný. Nejvyšší srážkové úhrny se budou zvyšovat v severní Evropě až o 20% a na jihu bude to ovlivnění nejmenší. A naopak zase, tady je to vidět, srážky v létě budou... Tadyhle je teplota, takže v zimě se oteplí sever kontinentu evropského, v léto bude ovlivněno spíš to středozemí a co se srážek týče, vlhčeji bude v zimě v severní Evropě a v létě ubyde srážek, bude větší sucho ve střední Evropě. K regionálnímu klimatickému modelu asi extra toho moc neřeknu, jenom tady jsou nějaké scénáře teda téměř do roku 2010. Czech Globe, tady mám vytažené průměrné počty dnů se sněhovou pokrývkou, jak se budou měnit až do roku 2040, že opravdu klesne hlavně ve středních polohách, kde bude to ovlivnění zvýšení teplotou největší. Očekávané dopady budou hlavně na vodní režim, zemědělství, lesní hospodářství, lidské zdraví, osídlenou, urbanizovanou krajinu a na biodiverzitu.
Mám tady jenom stažené závěr z Národního konventu o Evropskou unii, kdy orientace ekonomiky by se měla zaměřit na udržitelné a nízkoemisní technologie. Do cen produktů služeb by měla být zahrnuta uhlíková stopa a motivovat ke klimaticky uvědomělému chování. Hlavně co se týče teda z hlediska uhlíkové stopy nás všech. Tím bych to zakončila. Děkuju. Když tak případně otázka předám. Děkuji. Dobrý večer. Moje jméno je Míša Valachová, pracuji jako meteorolog na centrálním předpovědním pracovišti v Praze Komořanech. Zároveň pracuji na částečný úvazek na oddělení vývoje předpovědní služby, kde se snažím zlepšit předpověď bouřek. A protože mě baví vzdělávání, tak na částečný úvazek pracuji na Univerzitě obrany, kde přednáším hlavně meteorologii. A to mě baví asi nejvíc, protože se u toho nejvíc naučím. Předpověď počasí, jak se to dělá? My když jsme dělali rozhovor s Jirkou, tak on se hodně ptal a byl velmi zvědavý na superpočítač, takže k němu se taky dostaneme. Ale začnu od začátku, kdy písmenka jsou moc malinké, takže já to budu říkat. Počasí od pradávna ovlivňuje náš život a vlastně už ze začátku se snažili vysvětlit ty jevy, které pozorují, tím, že viděli, že se nějakým způsobem opakují, že dochází nějakým pravidelným jevům, tak se to snažili tomu podrozumět, tím pádem začalo měření. Měření začalo v 15. nebo 15. až 17. století, určitě si pamatujete 1775, začátek Klementinské řady, což je vlastně počátek pravidelného měření u nás, takže jenom pro představu, kdy se začalo měřit. No a postupně na základě toho měření a těch znalostí, které napozorovali, tak vznikaly nějaké teorie, nějaké modely, jakým způsobem to počasí funguje. Tady na tom prvním obrázku, nevím, jestli to je dobře zřetelné, ale my když tak tu prezentaci možná můžeme dát nějakým způsobem k dispozici, je zemský glob, kde je uprostřed obrovský sloup, nahoře stojí člověk a svítí baterkou na určitá místa na tom globu. V těch globech ten glob je rozdělený na čtverce a v každém čtverci to je malá kancelář, kde sedí matematik a počítá počasí. Bylo to ve 20. letech našeho století. Tento experiment opravdu proběhnul. Vymyslel ho pan Richardson. Nevím, kolik lidí to počítalo, každopádně se snažili spočítat předpověď na 6 hodin dopředu pro 2 místa ve střední Evropě a počítali to víc než 6 týdnů. Tak jenom pro představu. Potom přišel první počítač ENIAC, 50. léta našeho století, počítali spoustu zajímavých věcí, ale největší výzva pro ně bylo počasí, takže už první počítač se používal na předpověď počasí. No a potom tady na tom posledním obrázku vidíte superpočítač, který je v Praze v Komořanech, v přízemí s velkým chlazením a všechno možné. ENIAC zabíral víc než jednu místnost, byla to obrovská místnost a měl to horší výkon než váš mobil, který máte pravděpodobně sebou nebo s čím přistávali na měsíci. Superpočítač, ten má výkon úplně někde jinde a ukážeme si podrobnosti. Předpovědi počasí, jak se to dělalo dřív? Dřív se počasí předpovídalo na základě nějakých znalostí, empirických pravidel. Možná si pamatujete pana Seiferta z televize, kdy byla celá Evropa, měl ukazovátko a ukazoval, jakým způsobem se budou pohybovat níže, výše. A člověk byl rád za tuhle mapu, která byla velmi podrobná pro celé Československo. Rozpětí teplo 9 až 12 stupňů maxima na zítřejší den a všichni byli šťastní a stačilo jim to. Chci jenom ukázat, jak je člověk dneska náročný. V dnešní době máme numerickou předpověď, která se počítá. Máte v mobilu spoustu informací přesně pro ten bod, který si vyberete na několik dní dopředu. Máme takzvané pravděpodobnostní mapy, kdy tady třeba na mapě vidíte pravděpodobnost toho, že budou překročeny nárazy větru o nějaké intenzitě. To hodně často využíváme, takové mapy posíláme třeba hasičům. Zároveň děláme takzvané ansámblové předpovědi, kdy se ta předpověď malinko změní a spočítá se několikrát stejně, aby jsme věděli, jaká nejistota je v tom počasí a s tím taky pracujeme. My dokážeme předpovědět počasí na několik dní dopředu poměrně přesně, ale navíc jak 10 dnů už to nemá smysl, protože deterministický chaos, vygooglete si, je opravdu veliká výzva pro počasí a víc jak na 10 dnů to nemá smysl právě proto, že ty křivky už se nám natolik rozestoupí, že to nemá žádnou přidanou informaci oproti klimatologii. Takže jenom pro představu, jak se to počasí počítá.
My známe nějaké fyzikální zákony, které umíme popsat matematickými rovnicemi. Ty matematické rovnice nejsou úplně jednoduché, jsou tam časové derivace, ale tím, že tam máme čas a známe různé zákonitosti, tak můžeme integrovat v čase dopředu. Takže se dá spočítat počasí dopředu. Ten numerický model samozřejmě nějakým způsobem omezený, tím pádem tam musíme dodat nějaké parametrizace. To znamená, že my nedokážeme spočítat, jak bublina stoupá ve vzduchu nahoru, ale musíme říct modelu, když tady ten zemský povrch má víc jak 25 stupňů, tak řekni, že ten vzduch stoupá nahoru. Nějakým způsobem se zjednoduší. Zjednoduší se ten popis toho procesu, který model nedokáže přímo pomocí těch rovnic spočítat. Zároveň potřebujeme dodat nějaké informace o tom zemském povrchu, jestli se nacházíme v Alpách nebo blízko oceánu, to dělá velký rozdíl. A zároveň ten model můžeme upřesnit tím, že mu řekneme, jaké počasí je aktuálně venku. Tomu se říká asimilace dat, můžete asimilovat data, to je krásné slovo. A využívá se vlastně měření aktuálního stavu atmosféry a dodá se to do modelu, tím se zlepší jeho počáteční podmínky. Tohle všechno je poměrně složité, matematické rovnice se nedají přesně spočítat, proto používáme spoustu zjednodušení, takže omezení v úspěšnosti předpovědi počasí není meteorolog, ale je to nekvalitní matematika. Matematika nedosáhla ještě takové úrovně, aby dokázala spočítat ty rovnice s derivacemi přesně, proto se používá algebraická aproximace. Zároveň počítač není zatím tak dokonalý, aby dokázal udělat tolik početních kroků, kolik bychom potřebovali. Takže tím pádem to nás taky trošku omezuje, takže musíme redukovat rozlišení modelu například. A zároveň máme nějaké chyby v měření. Nepřesnosti měření nám dodávají nepřesnost do toho modelu a tohle všechno způsobuje chybu předpovědi. Takže předpověď se nedá udělat na 100%. A není to meteorologem, je to těmihle třemi důvody. Super počítač. Tady jsou parametry tohoto superpočítače, vůbec se v tom nevyznám. Superpočítač vypadá jako veliká skříň a tady je vedoucí numerického oddělení ČHMU Radmila Brošková, od které mám tento slide. A jediné, co jsem tak nějak z toho vykoukala, je, že v roce 2010 jsme měli nový superpočítač a ten měl 1,6 teraflops, to bylo před 10 rokama. Takže ten vývoj těch počítačů jde neuvěřitelnými mílovými kroky dopředu a už dneska máme superpočítač mnohem, mnohem lepší než před 10 rokama. Stejně neumíme 100% předpověď. Tento superpočítač je v Komořanech už od května 2018 a díky tomuto superpočítači jsme měli možnost zlepšit náš model, už to ten počítač upočítal lépe a máme lepší model Aladdin. Rozdíl mezi tím starým a novým je hlavně v rozlišení. Předtím to bylo rozlišení 4,7 km, to znamená, že ten model počítal počasí, kdy měl uzlové body 4,7 km od sebe, teďka je má jenom 2,3. Ale nebylo to jenom o tom, že by spočítal víc bodů. On počítá i 3D, takže do výšky, 87 vertikálních hladin zůstalo, ale zároveň musel upravit nějaké parametrizace. To, co ten předchozí starý model počítal například konvekci, vznik oblaku, počítal nějakým jednoduchým schémátkem, tak s tímto rozlišením už to musí počítat víc dopodrobna. Musí už počítat menší turbulentní víry, které vznikají, když ta bublina stoupá nahoru. Takže je to hodně komplikované a nejde to, jakoby není to jenom počítat rychleji nebo lépe, je to mnohem složitější. Zároveň máme takový požadavek, aby ta předpověď byla spočítaná včas. Kdyby tahle předpověď byla spočítaná za 2 dny, tak je nám to k ničemu. Takže jsme si určili nějaký kompromis, že chceme to s touto přesností a předpověď je spočítaná za 45 minut. Model se počítá 4x denně, takže 4x denně 0, 0, 0, 6, 12, 18 UTC. To znamená, že ve 2 hodiny v noci se spočítá model, ve 3 hodiny je spočítaný, než se vytvoří všechny produkty, ve 4 hodiny ráno máme nové data, ze kterých můžeme potom ráno vycházet a dělat vstupy do rozhlasu, vydávat nové předpovědi a podobně. Aladdin není jediný, není to jenom náš super know-how. Aladdin se počítá v 16 zemích, je to spolupráce. A tady třeba pro zajímavost 24-hodinový úhrn srážek. Toto je, špatné tlačítko. Toto je výpočet pro dnešní den z rakouského Aladina, z českého a z chorvatského. A všimli jste si, asi v Praze trošičku pršelo a měl to jenom Aladin náš. Takže dobrý. Ale úterý, nebo vlastně to je středa, ne, úterý, od 9. do 10. 10. v noci to končí, to je zítra. Tady vidíme rozdíly, že my teďka vlastně tím, že hodně pršilo v předchozích dnech,
Hasiči jsou nervózní, protože máme nasycené povodí a bude hodně pršet a my nevíme kde. A nevíme kde z toho důvodu, že rakouský to dává na Šumavu, náš český Aladin to dává do celých jižních Čech a na Jindřichohradecko, kde je to právě kritické. A tady chorvatský model, ten je v pohodě, ten toho má malinko. A to je výpočet z dnešní půlnoci na zítřejší den. A takovéhle nejistoty tam jsou a s tímhle my musíme pracovat. Když jsme zlepšili Aladina, tak jsme se chtěli podívat, jestli je opravdu lepší. Toto je výpočet srážek za jako 6-hodinový úhrn srážkový s horším rozlišením, s lepším rozlišením a toto, jak to dopadlo. Můžete si říct, že jo, ta struktura je mnohem detailnější, tady máme dokonce i úhrn přes nějakých 30 mm, ale spadlo tam 50 a trošku vedle. Jenom 50 km, to je docela úspěšná předpověď, si myslím. Když jsme rádi, že ten model dokáže vůbec vyprodukovat srážky. Celý srážkotvorný proces je velmi komplikovaný. No a když jsme se bavili téma sucho, tak jsem si říkala, co souvisí v předpovědi se suchem. Zvolila jsem, že vám řeknu něco o požárech, na které vydáváme výstrahu, a o přívalových povodních se pobavíme. Nejdřív taková motivace na začátek. Tady je takový stručný souhrn, kdy se spočítaly škody mezi roky 1980 a 2017 a co jakoby tyto škody způsobilo. A vidíme, že třetinu všech škod, které byly zaznamenány v Evropě v tomto období, způsobily meteorologické jevy, což jsou hlavně bouřky. Když se podíváme konkrétně na bouřky a počet úmrtí z roku 2006 až 2019, tak vidíme, že polovina nebo více než polovina byla způsobená přívalovými povodněmi. Takže to je naše motivace, proč chceme zlepšit předpověď bouřek, protože způsobují obrovské škody a jsou opravdu nebezpečné. Systém integrované výstražné služby vznikl v roce 2000, kdy po zkušenostech, kdy jsme zjistili, že vlastně jako ČHMU nedokážeme varovat lidi včas, tak vznikl tento systém, který měl nějakým způsobem urychlit tu komunikaci. Vydáváme jak meteorologické, tak hydrologické výstrahy. Je to spolupráce právě i s hydrologií. Jsou tam zapojené nejenom náš ústav, ale zároveň armáda České republiky a ty výstrahy jsou určené především pro hasičský záchranný sbor. Máme 9 nebezpečných jevů, před kterými varujeme a máme takovouhle tabulku, kdy vydáváme žlutou, oranžovou nebo červenou výstrahu a je to na základě kombinace pravděpodobnosti, s jakou ten jev vznikne a intenzity, s jakou se objeví. Takže když máme nějaký velmi, velmi nebezpečný jev s malou pravděpodobností, tak není červený. Aby to lidi tolik nemátlo. Nevím, jestli to jste postřehli, že máme tenhle semafor a že ho používáme. Každopádně ty jevy, ty barvy jsou založené na určených kritériích, které jsme si nevycucali z prstů, takže když nám někdo volá, u mě fouká, vy jste nevydali výstrahu, tak to není, protože by se nám nechtělo, ale protože to nesplnilo kritéria. A ty jsou určené na základě Světové meteorologické organizace, na základě klimatologie České republiky a zároveň jsme součástí Meteo Alarmu, takže to je celoevropský výstražný systém. No a výstrahy vydáváme ve formátu CAP, Common Alert Protocol, všeobecný výstražný protokol a může ho odebírat kdokoliv. A kdokoliv si může nastavit, jaké výstrahy chce odebírat. Nezajímá vás velká teplota, vysoká, v pohodě. Zajímají vás jenom srážky, můžete odebírat jenom srážky a kdokoliv. Toto je naše výstražná stránka a tak toto vypadalo během včerejšího dne, když byly ty přívalové povodně a bouřky. Tady je odkaz a možná nevíte, že tady v tomto místě si můžete zobrazit text, kde máte veškeré podrobnosti pro vaši obec rozšířenou působností. Můžete si pustit audiozáznam, můžete si stáhnout ten výstražný protokol, můžete to dále zpracovávat podle vaší potřeby. Systém integrované výstražné služby a sucho. My vydáváme výstrahu před nebezpečím vzniku a šíření přírodních požárů, protože nepřírodní neumíme předpovídat. A ty jsou založeny na několika jevech. Typnete si na jakých? Na základě čeho předpovídáme požáry? Blesky. Blesky jsou většinou spouštěčem, ale nejsou zahrnuté v tom modelu. Přesně. Ano. A ještě varujeme před nebezpečím šíření, takže tam vstupuje i vítr. Přesně tak. Takže my vycházíme z toho, jaké máme sucho, jak je povodí nasycené, rychlost větru, teplota a vlhkost vzduchu. A máme 4 míry rizika a když je stupeň 4, tak vydáme žlutou výstrahu, když je stupeň 5, vydáme oranžovou. To mi přišlo takové, že to není úplně vychytané, takže tohle je stará mapa, kdy tohle platí pro včerejšek a pro Jižní Moravu a také Slezsko. Měla být včera vydaná výstraha, ale my jsme věděli, že bude pršet, takže jsme nevydávali. A takhle vypadá nový systém, který už je daleko sofistikovanější, zahrnuje
v sobě mnohem více věcí vznikl ve spolupráci jednak našeho ústavu samozřejmě, ale taky tam vstupuje Czech Globe a Akademie věd. Je tam spousta užitečných informací, mimo jiné třeba tento graf, kdy vidíme vývoj nebezpečí vzniku požáru, takže zase je odkaz v prezentaci, doufám, že se k vám dostane. No a opakem, zdá se, že opakem nebezpečí požáru nebo sucha můžou být přívalové povodně, ale ono to spolu velmi dobře souvisí. Protože když máme nenasycené, nebo když máme takhle, když máme nasycené území, tak je tam velké riziko přívalové povodně. Když je to území nenasycené, tak ta voda se krásně vsákne a vlastně je to dobře, že se doplní ta vláha. My máme takový speciální Flash Flood Guidance produkt, který vychází z aktuálního nasycení, potom odhaduje spadlé a předpovídané srážky, počítá odtok z dané plochy a taky odtok v rámci toku. Takže my dokážeme předpovídat povodeň dopředu. Tyhle obrázky na vás možná vysvětlí, to je ze včerejška, z těch přívalových srážek. A takhle vypadal úhrn ze 24 hodin za neděli, když se vyskytovaly ty přívalové srážky a bouřky. Vidíme, že tady na Šumpersku v Uničově tam byla situace nejhorší, tam za 24 hodin spadlo víc než 100 mm, což je opravdu hodně. Většinou to bylo v odpoledních, večerních hodinách v těch jako intenzivních srážkách. Vidíme, že i na pomezí Vysočiny Jihomoravského kraje tam bylo přes 70, ještě taková výrazná bouřka byla tady na jihu Vysočiny, takže vidíme toto pásmo. Pojďme to porovnat s tím, co dávali modely. Takhle předpovídal model Aladdin ze sobotního rána, tedy 48 hodin dopředu. Tenhle model byl vypočítaný 6. o půlnoci, tady však potom uvidíte ty čísla, a počítal 48 hodin dopředu a vidíte, že to pole srážek je docela dobré a tady dokonce má i přes 80 mm. Takhle to počítal včera ráno. Ubral. Proč? My jsme si říkali, v sobotu vydáme výstrahu, to vypadá fakt blbě. A teďka ubral. Máme vydávat, když takhle ubral? Nemáme. Máme vydat žlutou, oranžovou. Bylo to fakt těžké rozhodnutí. Naštěstí jsem nebyla v práci. Tady je přes 60 mm. Takže to jsou regionální modely. Ty by měly být nejkvalitnější. Takhle vypadal ten výsledek jenom pro porovnání. Je to jakoby stejné území. A takhle vypadaly globální modely. Ty počítají počasí na celé zeměkouli, mají horší rozlišení, mají tam víc parametrizace a podobně. Tady má dokonce jenom přes 40, tady má přes 40, ale docela trefil to místo. Takže ta předpověď opravdu není dobrá. A pokud mám odpovědi na otázku, umíme předpovídat přívalové povodně, odpovědi bohužel ne. Ale my si samozřejmě umíme pomoct. Toto je právě obrázek z Flash Flood Guidance během včerejšího večera, který právě počítá, jak je nasycené území, odhaduje ty srážky, které už spadly a které ještě spadnou na základě extrapolace radarových měření. A tady třeba vidíte, že ve večerních hodinách už tady ve 21.36 už to tady ukazovalo, že tam hrozí, že je tady vysoké riziko přívalové povodně. Ty povodně tam došly někdy v 11 večer. Takže opravdu takový jakoby velký předstih pro hasiče. A toto právě my hasičům dáváme vědět, aby byli připraveni. Tady ještě indikátor přívalových povodní, kdy tady vidíte právě, které obce s rozšířenou působností jsou nejohroženější. Vidíte tady čtverečky, které souvisí s radarovým měřením a tady vidíte, že se to zabarvovalo už červeně, což jakoby alarmuje, že tam se něco děje a tam je třeba varovat. Proto potom jsme vydávali ještě výstrahu, že se tam zrovna vyskytují ty přívalové srážky a povodně. To je poslední slide, kdybyste měli jakékoliv dotazy, tak tady je mail na nás všechny a ještě jsme tady k dispozici. Tak děkujeme mockrát za vyčerpávající prezentace. Já bych si dovolil položit první otázku a pak už dám příležitost vám v publiku. Já bych to totiž chtěl trošku jako stočit na emoce. My všichni tady podle mě určitě čteme každý den zprávy a každý den v těch zprávách je něco o suchu, klimatických změnách a tak dále. A poslední dobou ty zprávy jsou v rozmezí od negativních až po apokalyptické. Těch pozitivních si myslím, aspoň u mě, cítím, že jich jako míň a míň. Mě by teda zajímalo, protože vy jste odborníci, vy se tím zabýváte každý den, meteorologie, hydrologie, klimatologie, jak se cítíte vy sami? Jak na vás působí to sucho a případně jaké máte emoce spojené s tou klimatickou změnou? Bojíte se nebo jste úplně klidní? Jak to vnímáte vy osobně?
Já klidně začnu. Já se cítím dobře. Už jenom tím, že po mnoha týdnech můžu povídat někde venku před lidma bez roušky, což je obrovský plus. A já osobně určitě nějak šílené apokalyptické scénáře asi mě nevzrušujou, nechávají mě klidným. Sucho, úplně jednoduše, sucho je věc, která tady byla, není to nic, co by bylo teďka. Stejně jako povodně se v té historii opakujou od pradávna, tudíž není to nic, nějaká novinka, která je to jenom prostě my na tu změnu, ať už je to způsobený změnou toho klimatu, my se musíme přizpůsobit, dokázat reagovat na to, líp hospodařit s tou vodou, ale není to nic, co by nás, když to řeknu hodně blbě, vyhubilo, nebo co by bylo v tuhle chvíli tak fatální. Ve mně vzbuzují emoce takové ty komentáře, jako a kde máte to sucho, když teďka týden pršelo? Já mám trošku teda obavy, a to teda z hlediska nejenom teda jakoby toho nárůstu teploty, ale Martin si myslí, že prostě se to jednou zlomí a zase tady ta doba ledová bude, jak to chodí v těch cyklech, ale nevím, jestli právě některý ty klimatologové se vyjadřují, že když ta změna už bude nad nějakou mez, že už se to bude opravdu hodně těžko dát nějak jako zvrátit. A toho já se bojím. Jak blízko jsme podle vás té meze? Nebo už jsme za ní? No, říkají teda to oteplování, že jo, do roku, do konce století o 1,5 až 2 stupně, že bude jakoby limitní a že bychom měli všechno udělat pro to, aby jsme zamezili teda hlavně těm emisím nejenom CO2, ale toho metanu a dalších prostě skleníkových plynů. Neříkám, že i když se podaří třeba do roku 50 mít tu nulovou hladinu emisí CO2, že ta teplota pořád neporoste, ono to má obrovskou setrvačnost, ten systém, ale to, jestli a kam až poroste a jak dlouho, to asi úplně nikdo předpovědět ještě neumí. Ale říká se něco o 140 letech, což už by se mohlo týkat třeba našich vnoučat. Ještě nějaký komentář, ne? Mně možná jenom napadá, že jsme si v rámci všeobecné klimatologie na škole pouštěli dokument ze 70. let, kde plaval lední medvěd, který nějakým způsobem zamrznul a nemohl se dostat ke svému mláděti, protože se ochlazuje planeta. Takže jakoby ty trendy v tom, jestli se ochlazuje, otepluje, tady vždycky byly nějakým způsobem, ale bojím se, že v dnešní době už jsme zašli právě za tu mez, kdy jako jsme se dostali do stavu, kdy jsme ještě nikde jakoby takhle teplo tady nebylo, když tady žije tolik miliard lidí. Jako to je nebezpečná kombinace, že ano, oceány měly vyšší hladinu, ale ti lidi měli spoustu prostoru, kde žít a kde pěstovat potravu pro sebe a podobně. Jako to, v tomhle, my jsme teď v dnešní době hrozně citliví. Jednak na ty extrémy v počasí, že jakoby při nejvíc lidí zemře při vlně veder, nebo tak nějak u nás v České republice jsem viděla nějaký výzkum. Jsme závislí na dopravě, na energetice a všechny tyhle věci a jasně 1 centimetr hladiny oceánu, co to je, ale znamená to, že celé Nizozemsko, nějaké pobřežní oblasti, ti lidi se potřebují někam přestěhovat a v tomhle je to riziko. To, že
někomu není teplo, když se zvedla teplota o 2 stupně, že nevidí rozdíl, to mi jako líto, že vůbec něco takového jde ven. Já to mám možná ještě jednodušší než klimatika, meteorologie, nebo klimatika, meteorologie, protože voda jako taková ze země nezmizí. Takže v tomhle já jsem klidnej. Ona zmizet ani nemůže. A myslíš země jako velké Z? Ano. Protože nejsem teda vůbec zdatný nějaký fyzik, ale myslím si, že vodní cyklus funguje a nevím, co by se muselo stát, aby nefungoval. Samozřejmě jenom rozložení té vody na zemi může být jiný, ale voda nezmizí, nedojde. Bude se jednat o změnu, kde ať už ty srážky, nebo kde v jakém skupenství se to projeví, ale že by voda došla, to si myslím, že se stát nemůže. Tudíž já za hydrologii z tohohle pohledu jsem v klidu. A spíš vždycky, je to nejčastější otázka na dní otevřených dveří, když chodí lidi a ptají se, kor teďka posledních 5 let, když je sucho, a kdy dojde voda u nás. Já jim vždycky říkám, i když nejsem žádný velký vědec ani odborník, tak jim říkám, že si myslím, že nedojde, ale spíš dřív, než by pocítili, že dojde, tak bude problém její kvalita, což je zase další věc na úplně jinou třeba přednášku, ale říkám, za hydrologii jsem v klidu. Tak čas na vaše otázky, tak prosím, je? To, že jako pijeme všichni dinosauří čurání, to víme, nicméně ta voda se přesouvá a vůbec neznamená, že vlastně za 50 let bude pršet nad naším územím tak, jak prší teď. Takže jako to, že ty jsi jako v klidu v tom, že vlastně jako v rámci svého oboru jako tady voda bude, tak si myslím, jako, že není jako kdyby, z toho pohledu obecného to není jako úplně... To je to, co jsem říkal. Ta voda ze země se nestratí. To, že to rozložení těch srážek, když jenom teďka budu brát Českou republiku, tak změna toho rozložení, ať už nějakého plošního, tak i časového, už je patrná teďka. Je to důsledek toho, co jste viděli v té přednášce od Ilony. U podzemních vod ty srážky nejsou nějak extrémně podprůměrný v těch posledních letech. Jsou na průměru mírný podprůměr. Problémem je zvýšení teploty a co je největší problém u podzemních vod, je přesně ta plošná a časová změna. Pro podzemní vody je nejdůležitější pro dotaci toho podzemí část jara. Únor, březen, duben, kdy jsou nízké teploty, ta je zásoba vody ze sněhu, srážky jsou dlouhodobějšího charakteru a ne tak intenzivní a hlavně není vůbec ještě vzrostlá vegetace. Tudíž ta voda, co spadne, má čas se zasáknout, je nejmenší výpár a vegetace žádnou tu vodu neodebere, protože ještě není vzrostlá. Pokud mi stejné množství z důvodu nějaký klimatický změny, z důvodu těch změn, o kterých mluvila třeba Ilona, to stejné množství spadne v červenci, nebo klidně i v červnu, tak do toho podzemí už se dostane jenom zlomek, protože velká část se odpaří, protože je vyšší teplota, vegetace si vezme obrovské množství z toho, co padne. A když je to ještě přívalová srážka, jako byly třeba teďka na tom Olomoucku, tak do podzemí jde minimum, protože velká část, je to taky množství za krátký čas, kdy velká část odteče. Jo, takže ano, může se stát, že v nějakém místě, třeba i v České republice, voda nebude. Přesune se to někam jinam, jo, ale to už se koukáme do hodně budoucna. A já úplně nejsem zastáncem takového toho, mě už vadí ty dotazy, jak si myslíte, že bude v létě. Další dotaz velmi oblíbený za posledních 5 let, tak jak dlouho musí pršet, aby ty podzemní vody byly v pořádku. Jo. To jsou všechno dotazy, na které já neumím odpovědět. Slyšeli jste od Míši, že koukat na předpověď do 10 dní,
dál už, a i tak je to hodně náročný takovou předpověď udělat. Takže pro mě s tou vodou ano, k něčemu dojde, a proto říkám, pro nás je důležitý se naučit s tou vodou, spadne jí třeba míň. A to, co spadne, tak musíme se s tím naučit hospodařit a tu vodu využít. Zadržet, nechat jí zasáknout, využít jí. Tak možná se jako zeptám jinak, protože přesně to, co teď říkáš, je to důležité. Jestli v tvých očích Česká republika dělá dostatek pro to, aby jsme si tu vodu udrželi v té půdě? Zatím určitě ne. My máme velký problém v tom, že my jsme všude tisícekrát říkaný věta, že jsme střecha Evropy. Bohužel je to tak. U nás k nám nic nepřitýká, u nás všechno pramení a všechna voda odtýká od nás pryč. Když i z tohohle důvodu, když nebudu řešit sucho nebo jaký věci, my už jenom z tohohle důvodu se musíme tu snažit tu vodu, která spadne, nějak tady zadržet. Určitě není v této době, neděláme tolik, aby jsme tu vodu zadrželi nebo ji dokázali nějak rozumně využít. Jednoduchý příklad, celá Praha s prominutím leje do hajzlu naprosto luxusní pitnou vodu. Naše vyhláška zdravotní o pitné vodě je v porovnání s Evropou velmi přísná. Tudíž my máme to, co nám teče z kohoutku, je opravdu, když to řeknu divně, top toho, co vůbec z vody můžeme získat, a my tímhle splachujeme. To je věc, která se řeší naprosto minimálně. Ta změna jde velmi těžko. Já to chápu. Já bydlím v paneláku, těžko tam prosadím nějakou změnu, aby jsem někde jímal dešťovou vodu. Jo, to je základ, kde si myslím, že jsou obrovské rezervy. Další věc. Do stavebního zákona dostali se už takové věci, že každá stavba, už ní, aby byla povolená, musí mít, když se jedná hlavně o ty velké plochy, průmyslové zóny, obchodní zóny, musí mít nějakou zasakovací, už v tom projektu musí počítat s nějakou zasakovací nádrží. Tudíž to, co ona jí spadne na střechu, místo, aby to šlo do kanalizace rovnou, ona to musí dát do nádrže a nechat zasáhnout prostředí. Takže ta změna je, ale furt neděláme pořád tolik, co bychom mohli. Top špička, která je, který k tomu vlastně se dopracovali, dá se říct celosvětově, je Izrael, kde to vodní hospodářství je na takový úrovni, protože oni už na tom byli tak nebo špatně. Jejich to umístění tohohle státu a ty srážky, co tam měli, je tam to dotáhli, dá se říct, už skoro dokonalosti, že oni dokážou využít každou kapku, aby mohli pěstovat kapenkové závlahy. Unikátní systém, ty rozvody, co mají po tom státě, ale to je věc pro nás ještě. My furt spousta lidí tady, i když teďka se bavíme 5 let o suchu, tak spousta lidí to bere, že prostě voda je, není žádný problém, teďka uvidíte, potom byly povodně, takže zase ta intenzita toho, té debaty o suchu lehce poleví. A furt to lidi, pokud jim teče, otočí doma kohoutkem a voda jim teče, tak to neberou jako takový problém, jako proběhlej covid nebo bleskový povodně, kde bohužel i teďka tyhle povodně měly oběť na lidských životech, tak to jsou furt jakoby věci, které jsou víc vidět než to, že člověk otočí kohoutkem a nic nepoteče. A to věřím, že nevím, co by se v nejbližší době muselo stát, aby nám z kohoutku netekla voda. Ale je to o tom, když vím, že mi teče, tak spousta lidí nemá ten přístup k tomu nějakému řešit přesně tyhle věci a pročetřit, když mám a ne to. A... Jenom rychlý doplňující dotaz, co mě napadlo během toho, co jste mluvil. Když děláte ty hloubkové vrty, nenacházíte náhodou třeba v té podzemní vodě mikroplasty už i v těch 800 metrech? Trošku je to záležitost oddělení jakosti vod, který dělají rozbory té vody. Nevím, jestli na mikroplasty už
nějaký rozbory mají nebo ne. To si netroufnu říct. Velký problém, tam taky jde o to, co člověk nastaví v té analýze, tak musí vidět, co tam má hledat. Co je teďka velký problém, taky za poslední 4-5 let velký boom, jsou pesticidy, který už bohužel i v těchhle hlubokých vrtech, což jsou opravdu dinosauří čuránky z těch hloubek, protože opravdu ta voda, kolikrát tam jde desítky, stovky, tisíce let, tak i tam už ty pesticidy se nacházejí. Takže smíchané pesticidy s dinosauřím močí. Výborný. Další, prosím vás, dotaz. Ptejte se na to, co vás zajímá. Klima, počasí. Pokud vím, veškerá data teda jakoby jsou těmhle institucím od nás dostupná a jsme zřízený pro to, aby jsme ty podklady dávali. Ale jak s tím pak politici, obce a tak nakládají, to už jde jako mimo nás. Takže jakoby podklady veškerý mají. Takže možná aktivitě asi nemíte. Je to trošku problém, protože jak nechci to teď jenom dávat na stranu magistrátu, ale komplexně v politice kolikrát jde o to spíš získat plusové body a od voličů a je jedno, o jakou problematiku se týká. Jestli to je sucho, jestli to jsou bezdomovci, jestli to je covid. Tudíž za těchhle 5 let se zvýšil určitě zájem jak těch obcí, tak i ministerstev, vlády. Jo. Ale bohužel je těžký z toho pohledu pak, oni sice kolikrát i to mají dobrý nápad, získají body, ale už to není dotažený do konce. Zase stejný příklad teďka. My jsme vydali v dubnu zprávu o suchu, porovnání dubna letošního, dubna loňského a nějaký stav, jaký vlastně je. Udělali jsme to, dá se říct, pro celou republiku. Byla vydaná tisková zpráva. Pár dní potom se ozval magistrát, že by něco takového chtěl udělat jenom pro Prahu. Což třeba z pohledu podzemních vod je strašně problematický, protože podzemní voda v Praze, dá se říct, nějaká přirozená neexistuje. Vrty, které máme na území Prahy, tak jsou spíš na okraji. Tady všechno je to svedené do kanalizace, odvodněné to území, takže tady podzemní voda je trošku problém. Takže něco jsme jim dodali. Viděl jsem pak jenom část té tiskové konference z toho magistrátu a říkali tam, ano, je sucho, máme tu data od ČHMU a chceme dělat zelené střechy, chceme více zeleně do města, který nám ochladějí a tak dále a tak dále. Ale strašně těžký to pak jakoby dotáhnout, nebo podle mě oni, jestli třeba i kolikrát začnou, ale člověk už nevidí ten cíl nebo nějaký ten výsledek. Ale říkám, třeba se pletu, třeba bude někdy někdo, kdo to i dotáhne. Pak je zase rozdíl u těch obcí menších, tak tam opravdu to jsou obce, které se zajímají, chtějí pomoct, chtějí řešit, protože ty už se dostali do toho stavu, kdy třeba ta podzemní voda jim došla. Jim vyschly studny, neví proč, chtějí říct,
ano a máme, má vůbec cenu dělat jakoby hlubší, má cenu prohlubovat nebo ne. Samozřejmě, co se týká zásobování pitnou vodou, tak nejideálnější řešení je mít tu vodovodní síť propojenou napříč republikou, aby kdykoliv bylo možnost z oblasti, kde bude nějaký výpadek té vody, když to řeknu, dojde ke snížení zásob, tak si vypomoct z té oblasti jiný. Což zatím není a bohužel i teďka byly obce, které nejsou napojené na vodovodní struktury a museli, došly jim ty jejich zásoby v těch jejich vlastních studnách a museli být zásobovaný cisternama, což pak samozřejmě finančně je strašně vysává, je to pro ně problém. Mě k tomu napadá jedna věc, která s tím souvisí. To vypadá, že my lidé reagujeme především v krizi. A v krizi, která se nás hodně osobně týká. My, když jsme spolu třeba mluvili předtím, tak si říkala, že u těch rizik a předpovědi počasí vás třeba hodně pozorně poslouchají biznesy, pojišťovny, logistické firmy, kterých se to hodně týká, to počasí. A mě by zajímalo možná od vás všech tří, proč třeba politici a veřejnosti z části má takový problém poslouchat odborníky, když třeba vydávají nějaké varování nebo doporučení? Jediné, co mě napadá k tomu suchu, je, že je to dlouhodobý problém a volební období je kratší a motivace je trošku jiná. Jakože takhle to na mě působí, ale nemůžu říct, že bych věděla, čím to je. Mně přijde, že sucho se musí řešit dlouho. Přesně taková ta vodovodní infrastruktura, zrušit takové ty odvodňovací kanálky a podobně. Mám kamaráda zemědělce, ten je z toho nešťastný, chodí jakoby pravidelně už několik let na jednání tady těch vedení obcí, kde to můžou rozhodnout a je to finančně náročné, nikomu se do toho nechce. Protože je to třeba 5 let, budou muset rozkopat všechny pole, žádný majitel si to nepřeje, protože potřebují zasít a sklidit a podobně. Takže tam vidím problém, nevím proč. Jestli tomu můžu, tak vlastně u nás je 80% zemědělská a lesnická půda a je to vlastně největší podíl, kde jako je ten vliv toho sucha. Jo, takže nakládáním s lesama, způsobem obhospodařováváním té půdy a pořád si neseme prostě z té historie v těch 50. let minulého století jakoby to rozorávání těch remízků a to prostě to ty meliorace, to celkový jakoby odvodňování, všechno tohle z toho vlastně mizí možnost zasakování a schraňování vody v krajině. Stejně tak jako v lesích, že jo, ty monokultury smrkový, tak jsou daleko náchylnější na ty úsušky, když zmizí podzemní voda pod nějakou úroveň, že jo, tak pak jsou daleko víc napadaný škůdcema, oslabený pak sebemenším zvýšením větru a podobně. Takže ono ne, že by města nic nedělala. Já si myslím, že magistrát už na svých stránkách má nějaký adaptační jakoby strategie a tady, jak Martin říkal, prostě ty zelené střechy a zdi a zvyšování, zasakování tím, že se dělají dlažby místo vyasfaltovaných chodníků, prostě tomu napomáhá, ale je to dlouhá cesta a vím. Já si taky nemyslím, že by nedělali vůbec nic. Je to vidět i na našem, my spadáme pod Ministerstvo životního prostředí. To se snaží. Ono, za prvý je to vidět, že teď, když je sucho, tak my jsme příspěvková organizace, takže jsme z velké části opravdu závislí na tom, co od toho ministerstva dostaneme a samozřejmě v období sucha, nebo když už to sucho je teďka v takové fázi, v jaký je, tak se nám ty finance na cokoliv, na obnovu těch vrtů, na rekonstrukce, na údržbu schání mnohem líp.
Tak to je, až přijdou povodně typu 2013-2002, tak o suchu nikdo nebude mluvit a všechny prachy z ministerstva půjdou do protipovodňových zajištění, do předpovědních hlásných systémů a tak dále. Tak to je, s tím nic nenaděláme. Ale i přesně se snaží, ministerstvo už pochopilo, že to je věc, která nejde změnit ze dne na den. Jsou to opravdu opatření, které to, co i se člověku povedlo za ty desetiletí úplně překopat, tak zase se k tomu vrátit zpátky, je to opravdu na dlouhou trať. Já si myslím, že ten směr je daný dobře, jenom se opravdu musí na to tlačit, aby se to dodržovalo, dávat do toho ty peníze, oni opravdu se řekne, taky vždycky říkám jedno z opatřeních, Ilona říkala, nebo i Míša to zmiňovala, ty pole jsou, je potřeba to, co jsem říkal, ten základ, tu vodu, i když nám spadne minimum, tak se snažit to tady udržet, využít. A úpravy těch polí, dávání zase zpátky remízků, různých cest, rozdělování těch polí, zvyšování té biodiverzity, tak lze. Probíhá to v rámci pozemkových úprav, ale opravdu je to akce náročná jak časově, finančně, takže není to, že by člověk si řekl ze dne na den, uděláme tady nějakou strouhu a máme vyřešeno. A jsou to i další věci. Spousta lidí, akce Dešťovka, to byl velký boom, taky vybráno dotační program Ministerstva životního prostředí. Já si myslím, že to, co se nabízelo v rámci akce Dešťovka, by měl každý člověk brát automaticky, když mi prostě voda spadne na střechu a ještě mám okolo baráku zahrádku a vím, jak posledních 5 let, že jsem ji neměl čím zalévat, tak laickým rozumem mě napadne, když si to pochytám, tak to využiju v horších časech. Takže jako Dešťovka ano, ale pro mě z mýho pohledu už by tohle měla být automatická věc, kterou by měl dělat každý člověk normálně. Stejně jako dělá jiné věci, tak tohle by mělo být automatický a ne, že si koupím sud na vodu až potom, co dostanu od MŽP dotaci. Jo. To mi přijde. No, jako samozřejmě je to dobrý, když si ty lidi, ale myslím si, že na tohle by neměl být dotační program. Ale určitě to není tak, že by se nic nedělo a státní orgány by neposlouchaly odborníky. Prosím. Je podle vás stavění přehrad cesta, jak bojovat proti suchu, případně jestli jo, v kterých místech Česka je to mělo smysl? Jestli k tomu maloučku můžu, tak na jižní Moravě vlastně na Dyji Novomlýnské nádrže, tam teda jakoby to mikroklima se výrazně podpořilo vybudováním těchto nádrží, takže já si myslím, že nejsem hydrolog, ale za mě jednoznačně ano, ono to i ovlivní potom zvýšení vodní hladiny volné i zvýšení okolí té hladiny podzemních vod. A prostě je to zadržení vody v krajině a možnost nějakého potom i ochlazování tím vypařováním. Jsem z jižní Moravy a ten kamarád zemědělec žije pod Pálavou u Nových Mlýnů. Říká, že ta přehrada daleko zhoršila ty pole, na kterých pracuje, který měl jeho prapradědeček. A říká, že ta přehrada by byla fajn, pokud by se z ní brala voda, zalívaly by se ty pole a teklo by to zase zpátky, že by se i vyčistila podobně. Nové mlýny jsou velmi mělké, ta voda se kazí a není využívaná. Ale nejsem hydrolog. Přehrady nás nezachrání před suchem. Z toho pohledu globálního nebo republikového.
pomocí přehrady my dokážeme tu vodu, která tady spadne, případně pramení všechny naše velké řeky, tak dokážeme ji zadržet, dokážeme ji pak využít. Co se týká, že by nám přímo podzemních vod, že by nám přehrady, ať už jich bude 20, 30 nebo ty aktuální, pomohly, určitě nás to nezachrání. Tím ale nechci zase zatracovat, je to věc spíš povrchářů nebo vodohospodářů. Vltavská kaskáda funguje, pokud nedojde k takovému extrému jako 2002, tak funguje velmi dobře jako protipovodňový opatření. Kdyby nebyla, viděl jsem, pardon, v Prahu by to smetlo ještě mnohem víc, kdyby nedokázali zadržet, takže oni nemají tu funkci jenom pro zadržení té vody v krajině, ale ta přehrada má funkcí spoustu. Do toho pak asi nechci se pouštět, nebo přímo lokality kde. Já tomu zase boj se suchem. On to není boj, ale když pokud se chceme přizpůsobit těm změnám, které jsou, tudíž i tomu suchu, když teďka investujeme do přehrad, suchu tím nezabráníme. Ty změny, které musí být opravdu komplexní, ať už to je na té orné půdě, ať už to je někde doplním přehrady, někde něco jiného, v těch městech, tak prostě nejde říct, že to je jenom, že by nás přehrady spasily. Jenom napadá, nemohli by nám to zazlívat sousedi, když tady zadržíme hodně vody navíc? Já si myslím, že vždycky k ním něco doteče. A jelikož většina opravdu těch srážek i z měst a když to řeknu hodně blbě, i ta splašková voda se zase vrací do řek, tak se nebojím, že by se jim tam něco nedostalo. Na druhé straně, až roztajou všechny ledovce světový a ta hladina stoupne od těch 100 metrů, tak my tady budeme pořád za vodou, že jo? Když nejnižší místo je nějakých 115 nebo kolik. Tak. Jinak ještě taky funkce přehrady, co mi teďka napadla, díky té přehradě se udržuje nějaká minimální hladina v tom toku pod přehradou. Tudíž nedojde k tomu, že by ten celý tok vyschnul, což by mělo velmi negativní dopad na floru, na faunu, která vlastně v té vodě, že i tímhle se udržuje aspoň trošku nějaký ten přirozený průtok. Další dotaz? Nevím o tom, ale připomíná mi to, že ta vláda, která zdraží pivo u nás v republice, tak padne. A jelikož to s tím velmi souvisí, tak si myslím, že s tou vodou jen tak nikdo si netroufne tak skokově zdražit, aby ty... Zase ono na druhou stranu... Teďka mě neberte za slovo ty čísla, jenom matně, co si pamatuju, ale od 90. let došlo k úspoře na vodě na domácnost
snad o 50%. Takže my jsme i v rámci Evropy jsme opravdu člověk na osobu, co spotřebuje pitné vody, tak jsme na těch jakoby místech nejnižších nebo nejmenšího objemu. A teďka opravdu nevím, si nedávno jsem to udělal, nevím, jestli třeba když bylo 150 litrů na osobu na den v 90. letech, tak teďka už jsme třeba na nějakých 70 litrech, což už se považuje za... Já jsem slyšela 50. Nebo 50, což už se považuje zase dle nějaký hygienický normy jako takový ten limit. Takže taky podle mě jako ty lidi se naučili šetřit, na tomhle je to krásně vidět. A zase nedokážu si představit vládu, která by tak razantně zdražila vodu jenom proto, aby ty lidi přestali užívat. Tam je problém ten, co jsem říkal, s tím, že používáme ke splachování tu naprosto úžasnou pitnou vodu. Vemte si ten objem. Tam, já si myslím, že už se to ani nepovede udělat to v té výstavbě, v té historické, nedokážu si to představit. Ty náklady, to už pak podle mě jednodušší ten barák celý zbourat a postavit znovu. Něco podobného jako s našima vrtama, ten vrt, když zhavaruje, tak je to po technické stránce, ta rekonstrukce nebo obnova je tak náročná ještě s nevalným výsledkem, že pro nás je jednodušší udělat vedle vrt novej a za něco větší peníze, ale vím, že mám zase na 50-60 let vystaráno. A to si myslím, že je problém tady, že všechny sídliště, paneláky, co jsou, tak tam si to nedokážu představit. Mělo by to být automatický u nový výstavby, kde by to tak mělo fungovat. Já si pamatuju, že před už skoro 10 lety představil Bill Gates, nebo nadace Billa Gatese, cíl vyvinout nový, lepší záchod, především pro rozvojový svět, kde těch lidí přibývá a bude přibývat dál. Ale bohužel ten výsledek zatím není. Že žádná jako dobrá toaleta, kromě té, co používáme my, která je zhruba 150 let stará a splachuje fakt jako hodně vody, tak zatím nemáme jako lepší, jednodušší systém. Já jenom teďka úplně mimo, já jsem teďka někde, že jsem viděl, slyšel, že jsou už nějaké jakoby spalovací záchody. Oni přišli s jako, určitým jako prototypem, ale bohužel třeba pro ten rozvojový svět a na místa, kde není dost vody a není dost prostředků finančních, prostě politických a tak, tak to prostě jako furt není. No, nicméně jako, je to obrovská spotřeba vody v tom západním světě a tím, jak se zvyšuje standard všude možně jinde, tak i ta voda je tam, je po ní větší poptávka. No. Takže skutečně jako jedna, když o tom mluvíte, jo, tak mě napadlo, že jedna z těch velkých věcí, kterou by společnost, civilizace mohla udělat, jak skočit hodně dopředu, by bylo vynaleznout prostě dobrý nový záchod. Že máme 150 let stejný záchod. Další dotaz. Ano, prosím. Pokud mají vlády mít za strategii vlastně tu uhlíkovou stopu zobrazit v ceně produktů, tak si třeba hovězí opravdu za chvilku nebude moc dovolit. Já z jiného pohledu zase, jo, tak když to přešoupnu trošku k té kvalitě, dřív bylo zemědělství spojené jak rostlinná, tak živočišná produkce. A bylo to mezi sebou provázané a ten farmář si vystačil sám ze sebou. Teďka aktuálně, tím, že třeba u nás, jenom v České republice, ta živočišná produkce strašně poklesla, tak samozřejmě, aby
ty zemědělci dostali do té půdy nějakou organickou hmotu, organický hnojivo, kde dřív využívali to z té živočišní výroby, což teďka nemají, tak tam zase musí šáhnout, pokavať chtějí, nebo musí, nevím, šáhnout po nějakým chemickým přípravku, který to nahradí, nebo uměle tam dodat. Jo, takže tam je to, z mýho pohledu to není jednoduchý, stejně tak jako dotaz na přehrady, ano, ne, tak tady taky. Dřív prostě to bylo provázané, jak ta živočišná rostlina, a nějak to fungovalo. Nedokážu představit, že jsme teďka jakoby šetřili jenom, nebo jsme řekli, ano, živočišná produkce nebude, vystačíme si s rostlinou. Podle mě ten dopad pak je zase třeba i někde jinde, jo, který člověk směje, bylo by to fajn, ale člověk musí koukat, jak pak do té půdy dostane tu organickou hmotu. Ta provázanost je podle mě všude. A ten systém, podle mě přírodní jako takový, je strašně citlivý. To, co a bylo to tady nastavené prostě před tisíci miliony let perfektně. My jsme do toho trošku zasáhli, možná trošku víc. A teďka podle mě nejde tak jednoduše říct, a tak vynecháme tohle a všechno bude v pohodě. Jo? Nebo uděláme přehradu a sucho nebude. Ne, tam ta provázanost všude je tak velká. Jo? A bohužel a už je to i provázanost i s tím člověkem. Jo? Dopad nemůžu říct, tak tady. A pak to mají část sucha, její sociální sucho. Což jsou dopady vlastně těch všech našich částí na tu populaci nebo na toho člověka. Že tam je to strašně obtížný, strašně téma provázaný napříč různýma odbornostma. Já jsem úplně nepochopil, co to je sociální sucho. Můžete to ještě rozvést? Já jsem hydrolog, tak já jsem spíš na to hydrologický sucho. Ale jsou to dopady toho sucha meteorologického, hydrologického na člověka, na společnost. Počítá, tam se... Je to... To, co jsem říkal předtím, zásobování obyvatelstva pitnou vodou, musí se nějak řešit. Řešení závlah, produkce ty rostliny, jsou to věci, které s tou vodou jsou spojené a které mají nějaký dopad. Teďka jenom zase plácnu. Je to okruh, o kterém vím, že existuje, ale nejsem v něm žádným expertem. Ale naprosto jednoduše prostě bude sucho, meteorologický, hydrologický, klimatický, voda nebude, tudíž je pravděpodobný, že dojde ke zdražení brambor, potravin, čehokoliv, což už je ten jakoby dopad toho sociálního sucha. Míšo, nechceš to ještě komentovat? Vy přece jenom dáváte hodně informací těm firmám i zemědělcům velkým. Kupují si od vás informace o tom, jestli jim bude pršet na jejich obří farmy? Lidi by rádi věděli, jaké bude léto, aby se připravili. Nejenom, aby věděli, jaký víkend si vybrat na dovolenou, ale i taky co zasadit, kdy to sklidit a podobně. To my nejsme schopni. My právě z naší pozice dokážeme předpovědět na tento týden například, je nejlepší posekat seno, usušit. Takže my jako pomáháme tímhle způsobem. Dopady sucha my až tak jakoby v té předpovědi neřešíme, že to je spíš do té klimatologie a hydrologie, že je to mimo náš obor, to tak cítím. No. Dopady už nejsou ani na tu klimatologii, protože říkám, to právě by měl uchopit ten politický a výkonný systém pak v té společnosti. Kteří si lidi musí dobře zvolit. Přesně tak. Mm-hmm. Další dotaz? Poslední možná? Ano? Pokud mám studnu 7 metrů a mám v ní metr vody, a prohloubí mi o 3 metry, budu v ní mít o 3 metry více vody?
Já začnu trošku... trošku. Naše republika, když se podíváte na geologickou nebo hydrologickou mapu, tak je strašně rozmanitá. Tudíž odpověď na tuto otázku záleží opravdu na tý místě, kde ta studna je, v jakém se nachází prostředí, protože stejně tak, jako když prodloubím, tak můžu mít víc vody, nebo taky nemusím, protože tam už pak může být ta pevná kompaktní hornina, kde ta voda se nebude nacházet a poteče mi to všechno z té jedné pukliny. Stejně tak je spousta lidí taky žasné a diví se, že soused má studnu, která mu dává x litrů, no tak já si ji vedle za plotem udělám taky, bude mi dávat taky. Člověk dá, udělá si průzkumný vrt, zaplatí a vodu tam nemá. A je ve stejné hloubce. Jo. Je to způsobený tím, s čím se setkávám doteďka, že lidi tu podzemní vodu berou jako jezero. Že je pod náma prostě nějaký. A tudíž, když se tam navrtám, tak můžu sosat a jsem za vodou. Když soused to má, tak proč by jsem nemohl já? Bohužel takhle to není. A díky té geologii záleží, ta voda je tam, ta voda vlastně v podzemí vyplňuje prostory. A záleží na tom, v čem, v jakém prostředí. Když budu na nějakých štěrkopískách, tak ano, tak z 99% vyšší má soused a já udělám stejnou o 5 metrů vedle, tak budeme na tom stejně, budu mít taky. Jakmile ale budu někde jinde, kde už narazím, bude opravdu ta voda puklinová, kde záleží, že musí člověk narazit na tu puklinu, když vrtá, kterou se ta voda přivádí z toho podzemí, tak tam se opravdu může stát, že voda vedle nebude a stejně tak se může stát, že prohloubím o 5 metrů a sice ano, ten vodní sloupec se mi zvýší, ale není, ale když budu, není tak kolikrát tak důležitý u té studny, jak vysoký ten vodní sloupec mám, ale kolik ta studna mi dává, když začnu odčerpávat. Jo, můžu mít sloupec 3 metry a když budu čerpat vteřinový litr, tak ten sloupec se mi nesníží skoro vůbec. Ale můžu mít 10 metrů sloupec, budu čerpat litr, za den to mám vycucnutý a pak budu 14 dní čekat, než mi ten sloupec zase najede. Takže jakoby není to pravidlem, že člověk si řekne prohloubím a budu mít víc. Není. Nemusí mít. A úplně extrém opačný, taky může někde zase povrtout něco jiného a ta voda mu zmizí. Jo. Což se stává bohužel i tak, že někde je povolený třeba další vrt, který tu vodu stáhne nebo jo, propoje nějaký ty pukliny a voda se najde cestu někam jinam. Ta voda nikdy... Do té doby, než jsem vlastně začal dělat na podzemních vodách, tak mi nedošlo, i když se o tom mluví už od přírodovědy na základní škole, ta voda má neskutečnou sílu. Jo. A v tom podzemí je to strašně vidět a za první má sílu, a když to řeknu tak hodně, ona je chytrá a proč by někde šla přesta, když si můžu najít jednodušší cestu a pak začne vytejkat. Je to i u pramenů. Jakmile lehce změníme ten režim v té přírodě, pramen vyschne, ta voda si najde cestu někde jinde. No, že je to tam takový záludnější a kor u nás v republice, kde ta geologická rozmanitost je opravdu velká. Hodně štěstí. Tak. Já bych to možná uzavřel poslední otázkou, kterou se chtěla zeptat kamarádka, která se teď nezeptala, a tak se zeptám sám. Protože to je debata o suchu, tak taková politická otázka na závěr je, jaký je váš oblíbený druh deště? A Míšo, tebe bych se zeptal, jaká je tvůj oblíbený druh bouřky? Protože vím, že máš ráda bouřky. Lehký, zalejvací májový deštík. Já... Jakožto hydrolog podzemák nemůžu než souhlasit nejlépe v období březen-duben. Bouřky jsou super, ale jsou nebezpečné, takže ráda běhám v bouřce. To mi od rychlý šipu už víme, že...
zalehnout. A každý sám. No a ten oblíbený dešť? Právě ten bouřkový, který je bezpečný. Existuje takový? Dobře, tak já bych vám všem chtěl moc poděkovat, že jste si našli čas, přišli jste, odpověděli jste na dotazy. Děkujeme za to, co děláte pro nás, pro všechny, když sbíráte data, vykládáte data a dáváte nám je k dispozici. Zase někdy brzy naschledanou ve Skautském institutu. Děkujeme. Děkujeme.